je Tetiana Kaškinovová. Needed 60 meters. Women, second behind Okore. Tetiana Kaškinovová. Zatím se jí příliš nedařilo a ani teď to nevypadá úplně dobře. 11.39 první série, prozatím 22. pozice. In high jump breaking Helen Smith, we're easily 2 meters 14 for second attempt at 2.14, but still some to jump. Their first attempt at 2.14. Když se to byl Helen Smith na 214, nyní se připravuje